Ой. Daj, si zdrošil dnes, který máme další video a z Undertale, kámo, se nečekáš, že toto ještě někdy v životě povím. Ale ano, já si tuto hru nedohrál, a rád by se si ju dohrál, protože jsem nedohrál finále, zaposlím Asgoreho, ale si dávaj pacifist. Kámo, vzpomínky, ty vole, na Undertale, kámo. Moc se to asi neprojevovalo z lásku k této hře, ale je to má náročně oblíbená hra, tíme zahráci. Jak se budeme volat? Víš co, nenapadne žádné jméno, budeme se normálně volat. Aha, no tato hra má omezené písmena v jméně, v té případě budeme se muset volat Koxtrks. No, nevadí, jdeme hrát si už, ok. Dan. Is this correct? Velice správné. Continue. Či jest, či co? Jsme tady, kaolecko. Jsme tu. Pokračujeme. Tu můžeme se šprintovat. A nemůžeme tady na začátku. Tu bez flowy, ale tu si nazdar. Nazdar, já se flowy, flower the flowy. Jasné, už jste tě čuli. No nazdar, ty špina, v důle jsme se neviděli, že? Don't know who I am. Ano. Ready? Jsem ready. Dobrý. To je tvoja duša. Ano. Jasné, keď budu dělat ten love. Ano. Love. Jasné, love, určitě. Jasné, že to není level of violence. Ne, ty špina. Já jsem pacifista dneska. A tak. No pojď. Ty špina. He, co keď se jí uhnem včil, co? He. Se to nedá, ale dá. Ale mi do prdele. Čauko. Pe. Netrefil si. Zkuste to va. Heroj sprel, si debil. Naraz, do toho. Ha, mi darití. He. Co si myslel, že to nestihneme? Špina jedna. No, idovat skoj goli. A do prle. Ale vůbec ne, vůbec. Já chcela bych si trepila. Tak já chom mi do fakes. Ha. Bam. Ne. Ne. Trotlica. Nazdar. Jaj bože. Je to super, kamarád, že se zhrajem po také době, ty vole. Ano, po mé všichni budou ruiny. Tíme. No po mé. Ty vole. Je to super, jdeme hrát. Ach. Tu mám náš první save. Ano. Feeling determination. Já z determination se po celé sérii, co je to dohrál, jsem včas zjistil, že to je odhodlání. Safe. Buba. Entrance. Kámo. Vítaj doma. Nech mě tě naučit, jak to funguje v ruinách. Bum. Jasně, je to plné puzzle. Jasné. Neboj se. Dívej. Čauko. Progress here, you will need to trigger several switches. Ale neboj se. Jasné. Se tady? Prezi to resigns. Alebo enter, že vy dementi. Jsem TPF. Sorry. Sorko, no, bohužel. Proč nemůžem utekat? Tu máš. A tu máš. Tu máš. Bum. Splendid. Jdeme dále. Proč nemůžem utekat jináč? Tady. The underground monsters may attack you. Jasné. Prepared for this situation. Si tak. Hobbit, dory ti trotlico. Nejde s dubím nic robit. Pokecala s ním. Akorát tak. To je top. Akt. Dummy. Check. Talk. It doesn't seem much for conversation. Happy with you. You won. Jaké lehké, kámo. Nice. Jsi dobrý. Jsme. Je tu další hádanka prostě v této místnosti, či co? Můžeš to vyřešit.
Boni si, ja, asi aby si mi neutekala, možno proto. Tu je ten frogit, že? Jo. Act, frogit, kompliment. Ten 20, super. A všu odežené. Čauko. Vyhral sem. Díme, pokračovat. Dále. Co tady? Sorry, jistě nemůžu bylo prý, co mám? Já si, toto je ta halanka, ale... Já si, daj Mirku. To je ale těžké. Já si, jsou nebezpečné pozle. Okej, okay. Jdeme. O, jsi byl si výborný, dovčulka. Ale mám pro tebe nějakou prostě něco. Co tím chápeš? Jasné, musí prejít nakonec místnosti sám. Promiň. To je top. A dlouhé to je strašně náké, ne? Byla jen tam za pilárem, neboj se, čauko. Nazdar, to je Sir Independence, ale já jsem independentný dost, neboj se ty. Počkej chvilku, já jste včera bude sám, okej. Okay. Dám ti telefon. Okej. Okay. Jdeme dále. Ježíš, konečně z ruiny. Co jsteš? Špina. Jasně, já vím, že jsi to rýl. Neopustil, ne, vůbec se neopustil. Okej. Okay. Bigot. Dobré, klik. Bum. Co jí povíš? Rybit, rybit. Co se jí? Počkej, počkej, tu ten cukrík. Ano, říká to, že si zeber jeder. Ano. Jaká piece of candy, presně to open the menu. OK, nebereme si jeden, jsme pacifista tentokrát. Play for the clinking to the least, feels of determination. Jasné. Happy fully restored, no nená se kam se stíla se až nahitovat, ne? Joj! Och, act, frog it, compliment, threat, to nechcem vyhrážat. Do set, do the anyway, blushes, deeply. A! Joj! Frog it, ja počkaj. Merci, sper. Čauko. Tak to se to hraje, no, ako já to tam vím, prostě. Co já tu mám robit? Ještě tady mám napravené, vidím tam. Oj bože, zase. Hop close. Compliment. Blushes deeply, zas. Oj, ty špina. Merci, sper. Chod mi to, fuckes. Špina. Se budu celou dobu hrát s 20 hápkama, budu to extrémně těžké, ale no bohužel už. Nazdar, tutorial. Jaj, a toto vím, že je škorica a stejnak nevím, to druhé to tak. Dajme to už škoricu, škorica je fabra. Dau. Klik. Co máš tady? Pro mě napísané, staré, napísané. Já to v kryli, ruk se přesně počtem. Ok, dobré, přijadu. Ej! Ježíš Maria, má tě vrýti, frogite. Ty vole! Se tě lekel. Se čekáte jiný atak. Ježíši, proč jsem dal toto, když vím, že už ho můžem spernout. Tak, bože. Jasné, proč to nebylo ten zvuk? Nevím, to jenom, ne, když na to. Jasné. Ale prdele, tady jak to bylo? Ježíš Maria. Jasné, musí být takto. Úplně dozadu. Trošku se pohnout, takto, úplně. Sem, trošku se pohnout. To bych měl dát. Ježišmarja. Ježišmarja, počkej, toto debila může spernout. Tato, tento atak primitivní. Ne. Act, frog it, compliment. Save mi daj. Zas toto. Primitivko. To je krátké. Ale zas, už to může spernout. Merci a sper, čauko. Ježiši, ještě to jdeš to sem. Please don't step on the leaves. Aj, tak sorry. Jak to bylo? Sem. Ježiši, jsi se lekel. Je, teď můžu hned spernout, tak ty jsi dobrý teda. Prfík sem. Tady ty, který ten jeden nebude chce týče. Ach bože, vás tady je. Merci, sper. Čau.
Bum, tyto. Wow! A kdo řekl, že mě můžeš posouvat? Takže chceš, aby jsem išel tam. Takže pro tebe. Zase. OK. Ty jsi debilko. Špatná direkcia, či prostě, jo, jo. No konečně, ty nubko. Já si bylo to helpful, že se posunu spát. Díky. Mě to stay there. Workout, ty debilko. No jdeme už konečně preč. Oj, ksejfík. Na mi má osma jedno, lift the hall, determination. My pokračujeme, mě to baví. Jde, bože, to. Co to je sír? Já si... Byl tady strašně dlouho. Když to zasekle o ten stůl. OK. Oj, dubstep look. Ahoj. Se chrápe ještě blko. A dej gonit. Pretending to sleep. No! Ach, bože. Yes. Pepe, let's go. Stop look, flirt, cheer. Cheer, co to je? Look at patient smile. More spružka, opružka. Co? Utečí! Ježiši. To se učí se little bit better. OK, no stop look. Cheer. A little joke. Hehehe. Ah, vlastně no. Pohoda, díky no. Jasné. Pepe. To je ten nejlepší soundtrack ve hře. No tak jen, jasně, tak tě zase vyčírujeme. Chce mi se ukázat, let me try. Co to? O! Jaký klobuček. Do you like it? Ano, lebo to nejde na mě. Deblko. Napsa bluk. Cheer. Oh, oh gee. Ježiš. There is nobody around. But today I met somebody nice. Prostě uhnem. Toto bylo super. Jo. Sem to dám. Tak a potom nemusím útočit s tím Spider-Dancem, lebo si uvědomí, že jsem mu prispěl někdy. Peníze. Tak už mě nechá tak. Leave se mi to web. Yes. No to je not. Mám to nut. Super. Výborně. OK. Ne, prosím, proč. Pokračujeme, tu jsou další, ty, a vy se mě nezajímá, co mi povíte. Já vy se dementi, jo, ten okem, okay. Já můžu rovno spernout, tak to čauko potom. To co je? Co? Dobré. Co je tady? There is just one switch. Tuto je, že? Jaký profik jsem? Nie, pokračujeme. O, to je tato sračka. The far door is not an exit. It's simply back to rotation of perspective. OK. It's a plus switch. Press it? Yes. Nothing happened. OK. No. Tak to je červený teda v té případě, OK. Ne! Já ještě to otevříte celou dobu. Je, tak super. To je odenklé, kao. Ach, bože. Co kdyby to stačí stejnak? Stane se něco vůbec? Well, OK, vím, tu je switch, jasné, switch press it, yes, click out, nevyběhne, já to, aha, takže fakt to bylo, no, OK, pokračujme. Co je za stůl? The fuck? Jaj, bože, jste dementi. Sediment. Kde jsme včil? O, let's go, to jsme tady. Počkaj, co tady na této straně? To je ten nůž, že bude? Nůž tu je. Ej, fakt to je knife. A pojď, to riel. Oh dear. That looked longer than I thought in the world. Oh. To jsem. Já jsem dostal. Jsi zraněný. A já si tak dlouho nechávat. Už se vás tě možná schovávat. Jdeme. OK, tu máme safe-ík.
View, Tidy House, Interrupting View, Determination. Home, a poď. Home. Surprise, prekvapení. Je to koláč. Tu ten koláč je. Tam, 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 tam. Jasně, je to strašně ceplé. OK. Dobré. No pojď. Hello there, little one. Should take a nap, yes. Yes. Sweet dreams. Tak si jdem odpočinout, OK. Jo. Ty budeme je robit tak, aby jsme vyhověli, protože jsme pacifista. Boom. Oh. Aj. Au. Nice. Joj. OK. Ježišmarja, to bude za dlouhé rozhovory, já se jdu prečetat. To je vlastně najbližší save. No, jako, netočím až tak dlouho zas, takže... jsem nemusel. Jasně, jsem rád, že tu si všecko toto. Where can I go home? Mám toto. What? This is your home now. Tady čupí váš, to teď všetko doma včilo. It's got snails. Co to? Sure. It's an exciting snail effect. Viděl jsi, že slimáci mou čeho se vlektum kratu radula? Nevím, co je. Zajímaj! Yeah. Well, bother me if you need... anything else. What is it? How to exit the roads? I have to do something, stay here. No konečně! Ale pojď se. Nemusí se bát, jdej za tebou. Já nevím, aby byla naštvaná kamera, byla všechno naštvaná, že se ani ustala, jdem, že si... že jsi pathetic. Ale no. Bohužel. Chcel bych si dom, že? A head of a sliced on the floor, jasné. Je to konec ruinu. A zase hraje si, kokamo. Stále vypíná, zapíná to CS-ko. I am going to destroy it. No one will ever be able to leave again. Ale bude, neboj sa. Zase tebou fight, ty potom odejdeš a odejdeš z ruinu. Budeme si česi šťastný a odejdeme se zase na prvou všetky zachrání. Budem prvý. Co? Dobre, jdem. Then that falls. A už naštvaná, down here meets the same fate. Každý prostě dopadl tak jist tak. Vidím to stále a stále. Oni dojdu, oni odejdu, oni se mnou. Ano, dost dobře povídala. Jsi naivný, jasné. Tej, Asgore, já jsem nevěděl, co Asgore je. Vím, co Asgore je, už jsem ho porazil raz, ty špír. Ale pro taky, do you understand? Ano. Go to your room, chaj mi nasrat. Do not try to stop you. Final varování, co se tady, keď jako stále nic. Mám, you just like the others. Jasně, prove me, že si dostatek. Prove yourself, prove to me your last rock and have to survive. Proč ty x-ka vypadou k krížový... Zajímavý pár cvičku mám. Actorial talk, you couldn't think of any conversation topics. Ona má podobný atak jak to? Jak Asgore? No ne asi, keď to je o ženská. To je to, co nás gore říkal, že ho ženská opustila a to je Toriel. Extrém. Normálně se nevěděl tému, když jsem to zjistil. Sper. Nekoukaj se na mě tak. Když ve strach nechceš zabít, tak prostě to ukončí už a pust mě ven. Dovej, jdeš preč. To je to bude jinak trvat ještě toto. To hroj takto, či jako. No už je smutnější a smutnější. Víš, že jsi dom. Budu se o tebe starat. To ti věřím. Já tady chci zůstat, ale bohužel já se nepohne v té hry. No. Ach, moje... To je jedno prostě. Ach, keď fakt chceš odejít. Nezastavím tě. Ale keď zemreš, keď odejdeš, nevrátíš se. Doufám, že jsi ji pochopil. Kámo. Čau. No jdeme. No pojď. Ježiš, ne. Chytré, strašně chytré. Myslíš, že jsi fakt chytrý, ne? Kámo, v této světě
Buď zabit, alebo buď zabitý. Jasné. Prosím, hihihi. I bet you feel really great. Kill anybody this time. But what will you if you meet a skink? Co se stále po mě? Ty špinocho mi do ryti. Jasné, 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 jasné. Ty vole, co to bylo? Bum. Pokračujeme. Pouvrou. Hledíme. Tu bude sans. Maj to by fox, ty vole. Já to robím. Fuj, to co je? To je nevím, že to je také hnusné. Tu je kamera, hena. To je z kamera jeden vašis. A to nás doktor Alfis sleduje. Je to tak. Fakt hnusné toto. Styka. Hej, tam nebude šance. Šel někde. Oh, fuj, to bylo nechutné. Pau, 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 pau. Oh. A to je taky hnus. Já jsem musel cítit, když jsem hrál poprvé krátká, ale to je nechutné. Člověk. Don't you know about the bird? Because everybody knows that the bird is the bird. Okay. Dobra, neboj se. Jen si prostě napadne. Don't allow and shake my hand. Neboj se. Pojď se, druhý si ruku. Nakaj. Bum, bum, bum. No, whoopsie, cash in the hand trick. Je to vždycky funny, jasné, strašně funny. Jasné. Čímech. Quick behind that conveniently shaped lamp. Conveniently shaped lamp, že presne, kámo, dobré. Zauhledá lampa, ty vole. Kámo, vypadá jak já, hen. Jsem tam presne schopný. Ježiš, to je dokonalé. Ach, a zdar. Víš co? Bylo to 8 dní a stále si neprosím neopravil tvoje pucle. What are you even doing? Co robíš? Kouká se na tuto lampu. Je to skůl. Chce se kuknout? Ne. Však se kukni! Ty debil. Uvidíš, že je už chytil. Humana. A ty human comes through here. Kam už tam stojí presně. A se tu lampu. Pep, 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 a to hudba. Hehe. Je, hehe, hehe. OK. Vaši to ryti. Jdeme, pokračujeme. Zasejíš, ne, fakt mě zasejíme, co řekneš, oh bože. Oh, bodr už mě dost, no ty špíra. Can you do me favor, ne. Down later, he's never seen a human before. And seeing me, just, jasné, boj se. Ne, ne, dangerous, jasné, je to já, to moc dobré. Oh, snowy, bam, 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 bam. Já nevím, že to hraje. Já tomu nevěřím. To je super. Pam, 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 pararam, pam, pararam, pam, pam. Vidíme. Tu je udica. Is a fishing rod affixed to the ground? Read it in? Yes. To se to the end is photo and weird looking monster. Credit me. You said not to call. Hej, ale! I use the box. Yes. Tough glove. Co vám nepotřebuje, tak je toto. A co bych si zebral, tak je toto. Patašok pie. To by možná víc nahýlovat. Jo. Je to ryti. Hej! Já jsem byl safe tot. Ježi! Och, flí, chvala bohu. Rychlo, rychlo safe. Oh, pff. The convenience of that lamp still feels you with ah, tady si to sekel. Takže tak, já si rád, že tu sériu máme zpátky a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čus.